Pěkné sváteční dny vám, bohumíňákům, a také všem ostatním, kteří nás sledujete v jiných městech. Pečení cukroví, Vánoční akademie dětí, dobové zimní fotografie nebo vánoční přání. Tentokrát od vody, spáry a z lázní. To a ještě více ve speciálu, který právě začíná. Vítejte. Jménem zaměstnanců Aquacentra bych chtěla popřát občanům Bohumína klidné prožití vánočních svátků, hlavně s těmi, které máte rádi. A protože plavání je pohyb, který nás drží nad vodou, přeji těm, kteří se dostali na dno, aby se co nejrychleji odrazili směrem vzhůru, a všem ostatním, aby příštím rokem lehce propluli. Půl kila mouky, kilo možná dvě, pro domácí cukroví tak akorát, ne však pro rozměry, v jakých se letos pustili do pečení žáci Masarykovy základní školy. Na perníčky Alinecké spotřebovali 12 kilogramů mouky a skoro 70 vajec. Letošní várka pro školní vánoční jarmark nabrala gigantických rozměrů, přesto práce šla od ruky. Školní jídelna se načas změnila v cukrárnu. Dospělí se chopili válečků a děti vykrajovátek. Několik set kousků lineckých laskomin vznikalo jako na běžícím pásu. Děláme z desetinásobné dávky zatím, takže z 5 kilo hladké mouky. 2,5 kilo cukru je v tom, 10 masel, 30 vajíček, no a zase litr mléka plus další takové ty ingredience, aby to bylo provoněné a dobré. Máme každý 4-5 dětí ve skupince, rozvalujeme těsto my, dospělí, a děti vykrajujou, a jde jim to teda super. Baví mě to nejvíc asi s hříbkem, protože je to nejsnadnější a máme stromeček, rybičku a hřib. A budeš letos doma pomáhat s pečením? Jo. A co máš v plánu upéct? Asi nějaké perníčky. My tady máme zvoneček, potom tvoj úhelník a štvavec a potom nějaký výsteček. A se kterým se pracuje možná nejsložitěji a proč? Asi tady s tím, protože se to špatně vyndává a ještě se to může zničit. Kdo je podle vás šikovnější, holky nebo kluci? No, občas i kluci. Kluci do toho! Kluci jsou, že doma více pomáhají maminkám. Holky to berou jako povinnost. K Lineckému školáci vyrobili ještě kupu vonavých perníčků. Padlo na ně mimo jiné 6,5 kg hladké mouky, 40 vajec a kilo medu. Nazdobit je chtělo pořádnou trpělivost a povedlo se. Děkuji paní kuchařkám, že jsou šikovné, že jsou nám napomocný a tady to prostě šlape. Když se podíváte za mě, tak děti jsou moc a moc šikovné. Desítky balíčků vonavých perníčků a chutného lineckého cukroví slavili úspěch. Zakoupili si je návštěvníci vánočního koncertu. Výtěžek podpoří aktivity dětí. Thank you.
Moji milí, přeji vám všem pevné zdraví, radostné dny a spokojený, klidný spánek. Přeji vám pozitivní pohled do budoucnosti. Přeji vám, abyste vždy měli někoho, s kým byste si třeba zatančili a prožili spolu trošku dobrodružství. Přeji vám, aby tu pro vás byl vždy někdo, kdo vás umí obejmout a přitulit se, o koho se můžete opřít i ve chvílích, kdy vám není zrovna dospělý. Přeji vám, abyste si nikým nenechali vzít svůj klid a pohodu a všechno zlé uměli hodit za hlavu. Přeji vám, abyste si vždy našli čas k odpočinku, relaxaci a snění. Přeji vám plnou lázeň pohody, klidu a božího požehnání. Nádvoří základní školy ČSA se v čase adventním změnilo v improvizovaný rynek. Na jarmarku jste si mohli zakoupit dětmi vlastnoručně zhotovené vánoční dárky. Výtěžek pak školáci použili pro třídní vánoční besídky. A k tomu ještě stihli nacvičit taneční nebo pěvecké číslo, se kterým se představili na velkém vánočním koncertu. Šíleně smutná princezna, mrazík nebo třeba popelka. Letošní sváteční koncert se nesl v duchu pohádkových Vánoc. Vystoupili žáci, sbor i školní kapela. U těch mladších samozřejmě jim pomáhají třídní učitelé, to znamená vymyslí i spolu s dětmi nějaký koncept, třeba písničku, co by chtěli, a potom záleží už na učitelích, jak to pojmou. Samozřejmě u těch větších dětí, tam mají děti větší slovo a můžou se více zapojit. Myslím si, že je to taková hezká tečka na závěr kalendářního roku, která je už tradiční akci na naší škole, a myslím si, že žáci si to náležitě užijí, mají určitě i trošku volní od učení. Pohádkou Lotrando a Zubejda se inspirovali třeťáci, kteří si zahráli na loupežníky. Před dubem i za dubem se ocitla třetí B a třetí C. Máme v základu nějaké oblečení a máme mít opasky a klobouky, to jsou takové hlavní věci. A kdo vám pomáhal s kostýmy? Rodiče a třeba i paní učitelka, když někdo nesehnal kostým. Co si přejete od Ježíška, co jste mu napsali dopisem? Já tak oblečení. Já nové složky, ale sportovní leginy. Na cestu za hranice se vydali žáci 5. A třídy. Diváky vzali letem vánočním světem, jak se jejich pásmo scének jmenovalo. Kostýmově je podpořila jejich třídní učitelka. Já mám na sobě sári, je to v podstatě typický indický oblek, a tady naše třída 5. A si připravila letem světem scénky, kdy chceme ukázat, jak se slaví Vánoce v jednotlivých státech světa. Chceme tam ukázat, že i když jsme z různých koutů světa, tak vlastně jsme jedna rodina. Na koncertu se podílelo přes 300 žáků a prakticky všichni zaměstnanci školy. Pro velký zájem se program konal rovnou dvakrát. Hlavně bych chtěl poděkovat za celoroční práci pro naši školu, jak zaměstnancům pedagogickým, tak i nepedagogickým, protože opravdu v tomto období i v tomto roce, ať už souvislosti s inkluzí i ostatními věci ve školství, toho mají opravdu hodně, a chtěl jim popřát hlavně poklidné prožití vánočních svátků a hodně zdraví a štěstí do nového roku.
Milí bohumínští přátelé, z oázy regenerace vám od srdce přeji spoustu lehkosti, radosti, lásky, svěžesti, vitality, pohody, hojnosti ve vašem vnitřním i vnějším světě a to vám od srdce přeji za celý saunerský svět. Nejkrásnější vánoční dárek dostali v předstihu páry, které se rozhodly založit nebo rozšířit rodinu a miminko přišlo na svět ještě před svátky. Nové občánky Bohumín uvítala v čase adventu slavnostním obřadem. Podobných bylo letos celkem 21 a s nimi na 150 malých holčiček a kluků. V té době měli jenom pár týdnů až měsíců. Nemám ráda oblékání, zlobím se na čepičku, škrábe, lechtá a překáží mi, ale hřeje hlavičku. Odpoledne všechny děti pospíchají do parku. Slavnostní a taky dojemné. Obřady vítání nových občánků pořádá Komise pro občanské záležitosti při radě města ve spolupráci s matrikářkami. Ty posílají rodinám adresně pozvánky. Tentokrát maminkám a tatínkům, jejichž dítě přišlo na svět v říjnu letošního roku. Obřadem provázel předseda komise Willem Bannert. A ještě mnoho okolností rozhodne o tom, jaký to bude člověk. A zda bude v životě šťastem, protože vaše láska, láska obou rodičů, spolu s osobním příkladem jsou ty nejcennější vlastnosti, které svému chlapečkovi nebo holčičce můžete dát. Každé miminko s domovem v Bohumíně má čestné místo v pamětní knize města. V sobotu 16. prosince 2017 do ní byli zapsáni tito občánci. Johana Brancová, Adam Richter, Matyáš Junga a Richard Brudovský. Prožívám, každé to vítání prožívám natolik, když se dívám mezi ty maminky a když si vzpomenu, že jsem je už znal v mladších letech a dneska jsou tu s takovým batoletem, no je to krásné, úžasné. Veliký zájem je o to a jsem rád, že ty rodiny přijdou pospolu. Novým občánkům město věnovalo v upomínku ryze praktický dárek, deku a jako bonus album Moje první knížka. Rodiče do něj zapíší, kdy jejich dítě začalo lézt po čtyřech, udělalo první krůčky nebo řeklo první slovo. Občánkům Bohumína, kteří letos přišli na svět, přejeme do života jen to nejlepší a stejně tak jejich rodičům. Další obřad vítání plánuje místní matrika na druhou polovinu ledna příštího roku. Rozbalíte nejen pod stromečkem u vás doma. Jeden velký, hudební, na vás čeká 24. prosince na náměstí před radnicí. Na štědrý večer budou v Bohumíně znovu všichni spolu. Sváteční písničky k tomu zahraje a zaspívá Pavel Novák. Nechybět budou stánky s horkým punšem či medovinou. Tečku za svátečním večerem udělá ohňostroj. Na štědrý večer v neděli 24. prosince. Zve město Bohumín a agentura K3. Vánoce jsou časem dobrých skutků. Pomáháme druhým, zkrátka proto, že chceme rozdávat radost. 12-letá nemocná Natálka z Bohumína ji má, je totiž blíž svému snu. Splnit ho pomohl dobročinný koncert spolku přátel bohumínské historie. Jeho výtěžek poputuje k zakoupení speciálně upraveného cyklovozíku. Pro
Bohumíňáci pomáhají. V čase adventním zaplnili farní kostel ve Starém Bohumíně. Spolu s nimi sem usedla i ta, díky které se sešli, Natálka Ozogová. V kostelní lavici bedlivě naslouchala. Loni jsme zde měli koncert úplně jiného typu, protože jsme měli muzikál o narození Krista. A na dnešek jsme pro vás připravili recitál. Svými písněmi oslovuje lidi všeho věku, ale především lidi přemýšlivé, tázající se a hledající. Eva Henichová je oblíbenou folkovou písničkářkou a skladatelkou. Můžete si jako malou pamatovat rovněž ze seriálu My holky z městečka. Spolu s ní zahrál Jan Kryl, textař, básník a zpěvák, bratr písničkáře Karla Kryla. Natálka trpí dětskou mozkovou obrnou, má za sebou několik zákroků a je částečně mentálně pozadu za ostatními věkově stejnými dětmi. Když byla s otcem v lázních, zalíbil se jí speciálně upravený vozík za kolo, ve kterém mohla podnikat cyklovýlety. Rodina se snaží peníze na zakoupení podobného našetřit a s výtěžkem adventního koncertu to půjde rychleji. Jde vidět, že se dá dělat malé věci s velkou láskou. Nevím, kolik stojí nový vozík. Přiznám se, nedíval jsem se, ale možná 7600 korun bude dobrý základ, na kterém se dá stavět dál. Milí Bohumíňáci, dovolte mi, abych se vám představila. Já se jmenuji Monika Absolonová a je mi ctí vám letos rozsvítit stromečky. Tak z toho mám velkou radost, že jste se mě pozvali. Přeju vám všem krásné Vánoce, bohatého Ježíška a klid a pohodu a úžasný rok 2018. A zase jedně kdy naviděnou. Mějte se moc hezky. Dohromady 230 titulů mistra České republiky a Evropy mají na kontech účastníci letošního turnaje mistrů města Bohumín v Kulečníku. V tuzemsko unikátní turnaj, který nabízí rovnou tři disciplíny, se před Vánocemi konal po 15. Premiéru si odbyl v mezinárodní obsadě. K českým se přidali hráči z Rakouska a z Nizozemska. Nikoli dva, ale rovnou tři dny a také nový herní systém pro větší počet hráčů. Místo 9 se jich v 15. ročníku představilo 12. Blízkli se v kádru, jednobandu a trojbandu. Jsme pozývali dva zahraniční plus Marek Favz jako samozřejmě výjimečný hráč a tři Bohumíňáci, bylo dohromady 6. Takže zůstávali je pouze 3 místa na další lidi, na další mistry z naší republiky, což nám přišlo málo, protože těch hráčů výjimečných a skvělých je hodně, tak jsme se rozhodli pro těch 12 jako, aby jsme to rozšířili a pozvali opravdu tu špičku, tu playeru těch nejlepších hráčů. Kvalita střídá kvalitu. Pozvánku dostávají pouze šampioni republiky a Evropy. Turnaj mistrů, tehdy Longoni Cup, si v Bohumíně odbyl premiéru v roce 2001 pouze v kádru. Hrálo 8 hráčů, hrál každý s každým, čili neměl takovou organizaci jako současný turnaj, ale v dalším ročníku jsme to změnili. Hráči se musí připravit na 3 disciplíny, diváci vidí 3 různé disciplíny, čili je to úplně super jako, jo, tady z toho pohledu. Pořádající biliard klub Bohumín patří ke špičce Kulečníku. V extralize jsou jeho hráči několikanásobnými mistry republiky. Do turnaje nastoupili Mirek Andrejovský, Ivo Gazdoš a Milan Ráček. Mirek Andrejovský skončil na 8. místě, a 10., pokud se nemýlím, ano, skončil Ivo Gazdoš a 11. Milan Ráček. Není to umístění nástupních vítězů, ale v té konkurenci, která tady letos byla, je to i tak špičkový výkon. Marek Faus, tuzemská kulečníková hvězda, vyhrál turnaj v Bohumíně 5x. Bránu do finále mu zavřel až Michel van Silvhout, který ho porazil 2-1. Zmíněný Holanďan a spolu s ním Armin Kahofer z Rakouska byli mezinárodními nováčky turnaje a velkým očekáváním. Naplnili ho, dostali se do finále. V kádru udělal Silvhout chybu až v samotném závěru a ta rozhodla. Kahofer první disciplínu vyhrál těsně, ale získal jistotu. Zúročil je v jednobandu i trojbandu. Finále ovládl na body 3-0.
Finále je vždy něco extra a přiznám se, byl jsem hodně nervózní, protože soupeř je velmi silný. Vyhrál jsem první zápas a to rozhodlo. Tohle je opravdu krásný turnaj. Hráči byli velmi sportovní a féroví. Bohužel ve finále jsem nepodal nejlepší výkon, ale celkově jsem tady moc spokojený. Zažil jsem si tady zvláštní pocit, protože na malém stole jsem hrál naposledy před 25 lety. To bylo juniorské mistrovství. Je to opravdu velmi nevšední. Zopakoval jsem si to po dlouhé době. Arnim Kahofer. Oba jsou to špičkoví hráči, jsou to mistři Evropy. Je skvělé, že vyhráli, byť jsme ani doufali, že naši borci budou schopni porazit. Myslím, že to přineslo dobrou konfrontaci jak hráčům, tak divákům. 15. ročník turnaje mistrů znovu podpořilo město Bohumín. Celuloidová panenka z období první republiky nebo ručně vyráběné dřevěné hračky. Jak vypadaly vánoční dárky našich rodičů a prarodičů, ukazuje ve studiu B sběratelka Ludmila Uhrová z Bohumína. Pro velký ohlas zařazujeme reprízu rozhovoru. Nové zprávy, včetně novoročního proslovu starosty, nabídneme v premiéře v sobotu 30. prosince. Za sebe i za kolegy vám přeji hezké Vánoce.